Tak dnešní den jsme se tady sešli v podstatě celé středisko z důvodu toho, že oslavujeme svatého Jiřího. Svatý Jiří je patronem nás, skautů, a již zakladatel Baden-Powell vlastně položil skautingu základy částečně na křesťanství, částečně na indiánských základech a pohybu v přírodě. Zapaluj oheň víry. Víra ať se stane světlem ve tmách, aby nebloudili ti, kdož kráčejí po jejich cestách. Zapaluj oheň pravdy. Pravda ať září svým neuhasitelným žárem, aby se neporušilo její právo a bezpečí. Zapaluj oheň naděje. Naděje ať je jiskrou každého života, aby nikdy neztratila svůj smysl. Zapaluj oheň lásky. Láska ať je svým ohněm teplem ohněm přátelství, aby se k ní nikdo nebál přistoupit. Červená se line záře, červená se line záře, oheň, Jeru se barví tváře, červená se line záře, červená se line záře, Celý skautský křesťanský svět slaví svého patrona svatého Jiří, který byl za císaře Diokleciána v roce 303 usmrcen katem se sejmutím hlavy. Jenom proto, že řekl, že se křesťanství nezříká a nezřekne. Zapad den, slunce svít, vymizel z údolí z temen hor. Odpočín každý